je téma, že je velmi drahé, téma vděčnosti. Jo, to je prostě vděčnost, je jakýsi taky výraz štěstí a spokojenosti. Mhm. Jo, ten, kdo mít vděčný, vím, že to je člověk, který dokáže být i šťastný. Jo, je zasažen štěstím, překvapený, někdy zasažen a tak dále. Můžeš tu vděčnost ještě rozvíct trošku, jako co ta vděčnost vlastně je? Vděčnost znamená, že se vnímám ve vztahu. Ve vztahu ke světu, k sobě, případně k Bohu, k druhým. Vděčnost znamená, že tady první bod, že jsem obdarován něčím. Jo, že mě něco zasáhne, že to vnímám. A teď to řeknu, vnímám svůj život jako dar. Jo, v té nejhlubší vrstce vnímám svůj život jako dar. Věřící člověk řekne, můj život je mi darovaný. Mm-hmm. A já jsem za to vděčný. To, že je mi darovaný, jsem sám sebou. Jo, není. Jo, a tady se dostáváme ještě do té existenciální nějaké frustrace, kdy se si říkalo, je to vrženost. Být jsem na světě, jsem vržený do světa a teď se to musí nějak vzpamatovat. Nebo danost. Mm-hmm. Jo, a řeknu, jako, jsem darovaný sám sobě a učím se být vděčný. To znamená, přijmout svůj život jako dar a být vděčný. Od rodičů, ale pozor, ta vděčnost neznamená otroctví, neznamená to jako spoutanost, neznamená to být jako moci být manipulován. Vděčnost znamená, že skutečně ten dar přijímám, je můj a využívám ho. A učím se s ním pracovat. Mm-hmm. Se sebou, se svou svobodou, se svým rozumem, anebo s tím, co zažiju. Já můžu být vděčný za to, že vidím krásného ptáka na stromě. A vnímám to jako obdarování, že se to najednou jako stalo, že to vidím, že si to uvědomuji, že to je krásný zážitek, jsem za to vděčný, že existuje tenhle ten pták, že jo, že já jsem ho viděl, že jsem si to uvědomil a mám z toho radost a pocit štěstí, jaké si jsou náležitosti s bytím celkovým. Mm-hmm. To je taky hodně důležité. A ještě je důležité si toto uvědomovat a vzpomínat na to. Mm-hmm. Jo? Známý, jak se říká dneska, dělejte si deník radosti nebo deník vděčnosti. Vzpomeňte si večer na 2-3 věci, které byly vám milé, zajímavé, krásné, které jste prožili. Jo? Zapište si to, protože se pak naučíte ty věci vnímat a prožívat i v tom okamžiku, kdy je máte, kdy je prožíváte, kdy se dějí. Za večer si zapíšu 1 až 3 věci, které se mi ten den líbily. Za co bych řekl, dneska jsem vděčný. Nemusí to být super věci, jo? Žádný velký ohňostroj. Prostě drobnosti, klidně drobnosti. Jo? Ten život se točí často na drobnostech. Když si uvědomuju, tak se stává krásným. No, teď to nechci úplně nabřednout, ale co tam je pro mě důležité je, že tohle to vzpomínání večerní, to zapisování, a teď mluvím skutečně zapisování i rukou na papír, si někdy říkám, ještě lépe než jako jenom elektronicky, že mě jako vede ke vzpomínání a vím, co se zase v tom mozku se startují jako další mechanismy. Jo? Mluví se tak znamená plasticitě mozku, rozvíjení dalších neuronových spojů a podle mě už jenom tou pozitivní vzpomínkou. Protože kvůli jakési té ráně v lidské přirozenosti naše hlava se velmi často točí k negativním věcem. Jo? K negativním. Jo? A zaplevelím si. A teďka já se potřebuji učit soustředit na to pozitivní, na to pěkného, co jsem ten den zažil. Takové paradoxní vzpomínku vám jsem to když si říkal nějakým lidem, co pěkného jste zažili. A říkali, no, zažil jsem teda pěknou věc, jak někdo někoho tam zdrbal a i hned to stočil do negativních věcí. Ja? Mm. To je úplně jako, to je úžasné. Že si nejsou schopni lidi vzpomenout na něco fakt pěkného. Protože často pěkné věci vnímáme jako samozřejmost, ale řešíme ty, které nás jasně, nějak ohrožují. Řešíme se nás ohrožují. Anebo ty nepříjemné věci přitahují naši pozornost. Mm-hmm. Hodně přitahují naši pozornost. No a v té vzpomínce to ještě jako roztáčíme, ten krysí závod, jo, startují se jako negativní emoce, vyplavují se zase jiný typ hormonů, které jako likvidují i naši fyziologii postupně, takže se dostane do stresu, recyklujeme ten stres v sobě. No.
Jo? Místo vzpomenout si na to, co bylo ten den pěkné, co jsem zažil pěkné, úplně si zahřít oček, se vybavit. Mm-hmm. To je úžasně jako důležitá věc. Jo? Nenechat se zaplavit tím negativismem a zase učit se být vděčný za to. Mm-hmm. Život je i tak jako pěkný, jsou ty krásné věci. A toto mě potom učí tomu, že přes ten den já začnu vnímat ty věci, začnu být víc všímavý. Co to znamená? My často žijeme rozpojeně. Naše mysl a naše tělo jsou často oddělené. To znamená, a co je tělo? Tělo je vlastně jako, tady je jakási fyziologie, jedna z důležitých částí je smyslovost. Máme oči, uši, čich, jo, chuť, hmat, dotykový a ty smysly mě zpřítomňují do reality tam, kde se nacházíme. My jsme často hlavou úplně jinde, buď to někde vpředu nebo vzadu, nebo si pouštíme něco do sluchátek, ale nejsme v dané realitě. A jenom daná realita nás činí, jako může učinit šťastnými. Mm-hmm. Jo? Vidět, vnímat tam, kde teď jsem. Jo? A to mě činí jako klidným. Najednou jsem teď, tady a teď. Tady vidím ten strom, tady vidím ten most, ptáky, lidi. A to je to uvědomit si, kde jsem a co se tam děje. Mm-hmm. To, jo, vlastně my to hledáme potom nějakým různými typy meditací, mindfulnessu, zpřítomňování se a tak dále. Ale jako když jdu po ulici, tak si říkám, teď jdu tady po ulici a vidím tady ten dům, tuhle tu fasádu, tady ty lidi. Jo, být tady a teď. Mm-hmm. Ne být zítra, co udělám, nebo v minulosti, ale teď jdu tady a jsem tady a teď. A co vidím? Jo, co pozoruji, vidím, jo, krásný lidi, krásnou ženu, zajímavé věci, které udělal člověk, fasády na domech třeba, když jdu po Praze, jo, krásnou věc, vidím labutě na Vltavě a umím se u toho zastavit na 2-3 vteřiny, se na to, a říkám si, je to pěkný. Mm-hmm. Jo, a to, jako, to je hodně důležité, mm-hmm. Takové drobnosti. Kromě toho, jak jsme říkal, poslání, ale i tohleto. A zase mě to učí k tomu být vnímavý, co se mi vlastně líbí. Mm-hmm. Abych jednoho dne jako poznal, jako co mě vlastně v tom životě taky přitahuje, co může být tím jakýmsi v úvozovkách úkolem. Mm-hmm. No, tím posláním. Dobrně, to bylo hezky řečeno.